síť. Na první rande koupil starapaku, vůbec nám nevadí, že nedá se to pít. Je krásně a ty jdeš pustit píseň. Čas zaciklí se v ležaté osmičce. Tiskneš mi na rty svoje básně. Z repráků tepe basa a smyčce. Byl by to nosní otvírák, ale na můj vkus máš malý smysl pro rytmus. Celý vztah tudíž padá, jsi utajený arytmik a to je zrada. Na nebi právě vyšla hvězda. Drak otvírá svou tlamu. Zdá se mi to, nebo nezdá. Táhneš ven liti novou vanu. Budu se klidně macerovat, když přitáhneš ještě horké vody hrnec. Za chvíli má dcera volat, docela blízko přeběh srnec. Byl by to nosný otvírák, ale na můj vkus máš malý smysl pro rytmus. Celý vztah tudíž padá, jsi utajený arytmik a to je zrada. Prostě zrada. Mega zrada. Nezlob se, ale zrada. Zrada. Jo, zrada. Da. To byla kapela Eternity. Já vás vítám na druhý procházce Turnovým hájem s podtitulem Talk Show, ale je to trochu zavádějící, protože Talk Show to úplně nebude. Bude se tady hrát i číst, přečtu asi dva sloupky. Já taky nejsem úplně klasická moderátorka, už mám na svém kontě asi 80 hejtů. Jeden z nich pod záznamem z minulého večera, tak tam nějaký hejtr mi píše, že nejsem schopná zastavit tok řeči hosta. Takže se to protáhlo vlastně z hodiny a půl asi na tři. Tak když má někdo něco na srdci, tak já ho prostě neumím zastavit. Ale říkala jsem si, že by se to mohlo jmenovat vlastně talk show.
hosty nynějšími, dnešními, jsou dva neuvěřitelní komici, i když mají spoustu různých jiných přízvisek, jako barmanka, podnikatel, nederlandistka, herec, tak pro mě je nejdůležitější, že jsou strašně vtipný a neříkají blbosti. Já si vždycky jako hosta pozvu někoho, koho chci poznat a v tom Kalupu na to nemáme čas. A nebo má svoji talk show, kam mě nikdy nepozval a já několik let dělám, že bych tam stejně nešla, ale až pak se to nějak z toho podvědomí prodere ven a nějak to prostě navlíknu, že to setkání stejně proběhne. A musím teda říct, že v tomhle případě s Honzou jsem to vůbec nečekala, ale ta jeho reakce byla strašně krásná, protože my jsme se znali někdy v minulém století, hráli jsme v Žižkovském divadle ve Spolku Bouře ve stejnojmenném představení Shakespeareově. Honza tam hrál takovýho vopilce, který visí většinu představení hlavou dolů a já jsem hrála ducha s kytarou. Na tom jevišti jsem strávila celkově asi tak 10 minut, takže jsem spíš jenom v zákulisí dělala, co bylo potřeba, takže jsem žehlila Harapesovi trenky nebo jsem rozmlouvala s panem Adamírou, protože to byla úplně úžasná skvadra, včetně režiséra už zesnulýho Evalda Šorma. Ještě k té premiéře, tady toho, k mojí premiéře vlastně v tomhletom Žižkovském divadle, kdy jsme se s Honzou poznali, mám takovou kratičkou historku, protože moje maminka byla kadeřnice a jak jsem měla trému a přemýšleli jsme o tom, jak vypadat co nejlíp, tak babička mi řekla, no tak Bardotka si dávala na vlasy tuk, abyste jí víc leskli, takže mi vymačkala vaničku takového toho škvařeného sádla na vlasy a tak jsme to postupně odmejvali, když potom už ta tuková krusta mě stahovala ve vaně dolů, tak mě máma vytáhla a došel šampon, že jo, žádný non-stopky tenkrát, tak jsem řekla, jestli nemá suché, a máma řekla, že místo suchýho, že se to dá nahradit moukou. Takže já jsem tam tehdy přišla, to Honza ani neví, já jsem tam přišla úplně jinak vypadající, měla jsem hlavu úplně jako mlynář, takový svazky prostě vlasů a měla jsem za úkol hrát krásný písničky od Zkoumala, takže já jsem vlastně neměla vůbec trému. No a nějak po několika letech tohle skončilo, já nebudu říkat všechny naše společné peripetie, jenom to ukončím tím, že jsem vlastně Honzu učila, on mi to teď připomněl, že jsem ho učila angličtinu. Což se samozřejmě nedařilo, protože jsem dostávala záchvaty smíchu. Myslím si, že Honza je autorem překladu, jestli si to dobře pamatuju, Vyspal jsem se do růžova, I sleep to pink. A ještě myslím, že je mi to jedno, it's all one to me. Jo, takže to bylo, myslím, od Honzy a pak, když tak si to pak ještě řekneme, co pokračovalo dál nebo ne. No a dalším hostem je skvělá Adela Elbel, která teď spíš jako se živí tím, že dělá stand-upy, nebo živí, prostě dělá je, má taky svoje talk show. To mi zase tak vtipný nepřišlo. Je to dobrý, jo. No a Adela pozná, co je dobrý, jo, protože to je prostě trendy, postmoderní, rychlá žena, ta je rychlá jak nějaká elektrická ryba, prostě díky ní jsem se dozvěděla spoustu nových slov, jako je třeba vermikomposter, upcyklovat. Neznáš to, jo? Takže se o tom nemám se na to ptát. A všechno prostě, co je blbý, falešný, prostě prázdný, tak rozstupuje s takovým výrazem raněný srnky, takže se na ní nikdo nemůže zlobit. A já si pamatuju, že jsem byla taková taky, když mi bylo třeba 30, akorát, že v té době ty holky v našem věku byly takový ušlápnutý, jak by si řekla, supky.
a jakákoliv vyhraněnost se tak jako tlumila a prostě končilo to, že jsme byli zabořený v Solženicinově nebo ve Fromově, ale že bychom měli nějaký pořad svůj, to byla vždycky ta, nebo kdyby holka mluvila takhle prostě jako ty, každý třetí slovo píče, tak by byla prostě hrozně divná. To a, ale i teď to můžeš, si myslím, dovolit říct jenom ty. No takže to jsou ti dva hosté. Já bych ještě, než je pozvu k nám nahoru, přečetla sloupek, který se týká toho, jak jsem se pokoušela stát se moderátorkou na televize Nova. Na televizi Nova, což bych samozřejmě, i kdyby mě vzali, tak bych tam nešla. A taky vlastně trošku souvisí tady s Honzou. Jmenuje se to Zatuhněte, prosím. Když o nic nejde, vyseknu z patra legrační pásmo zakončené azerbajdžanskou lidovkou Kyozlairem Džudželárim a probíhající konverzaci o polymerizaci polystyrénu hravě přehodím na téma chasidů. Ale jakmile někdo utrousí, Eva je fakt vtipná, zatuhnu a přeju si umřít hned na třikrát, protože pak se prý člověk stane šamanem, který se nepotřebuje předvádět. Jednou mě napadlo absolvovat konkurs na moderátora talkshow a stát se českou Oprah Winfrey. Vybavila jsem si strastiplné cesty moderátorů, kterým trvalo, než se našli. Honzu Krause, jak visí na jevišti hlavou dolů v roli Shakespeareova Trinkuly, a my se těšíme do šatny, kde budou všichni kuckat smíchy díky jeho fenomenálním poznámkám. Marka Ebena pak v dětské roli somnambulního válečka. Mým hostem byl Varhan Orchestrovič Bauer. Sjela jsem třikrát Gojovi přízraky, pro které skládal hudbu, připravila si záludné otázky na téma, jak jako skladatel inspiraci sbírá a jako dirigent je zpracovanou vrací univerzu a spoustu trefných poznámek, kam se hrabe šíp. Hned první přeřeknutí z Varhana na Varana mě zbavilo veškerého důvtipu. On říká, přichází Varan Orchestrovič Bauer. Vykuňkala jsem dvě nejtriviálnější otázky a host mě 20 minut s úsměvem válcoval. No a jak by se podle vás ten pořad jmenoval, ptá se režisér mého očistce. Tak třeba opačně než ten Honzův, zatuhněte prosím. Prosím, to myslíte vážně? Ano, ale já jsem jinak docela vtipná. Opravdu, tak děkujeme a my se vám ozveme. Už jen dvě smrti a stanu se televizním šamanem. Tak to byl sloupek. Tak teď bych ráda pozvala na pódium svoje vzácné hosty Honzu Krause a Adélu Elbel. Jak chcete? Budeme si dávat nějaký pusty, nebo... Dobrý večer. Já jsem poprosila kamaráda zahradníka o dva stromy, tak on jich přivez 15. Dobrý večer, já si zkouším jenom. Dobrý večer. Je tady pan Odvárka. Tady to pan doufám. Pan Odvárka je skalní fanoušek Honzy. Není tady, takže to porušil. Honzu, nemůžeme se vyměnit? Ne, on si, jak jsem zjistil, někdy tajně vyrazil i na některé moje takovéhle vystoupení pokovky. Někde. No. Ale to jsem se dozvěděl až zpětně. A druhá věc je možný, že tu je, ale nehlásí se. Jo. A můžu se zeptat, takže ten chodí vlastně na všechny tvoje show. A můžu se zeptat, kdo byl na tom mým minulým? No, takže já mám... Dcera a matka. Takže já mám 8 lidí, který byli na všech mých show vlastně. Jo, no tak... No, takže... Si předvedla takovej ten způsob, jak si ty věci zjednodušit ve svůj prospěch. No, právě, protože ale... Protože já jsem pana Odvárku objevil po 5 letech. Já vím. To je krásné. Takže... Ale a má jenom... permanentku teď vlastně. Ano, on má permanentku a... A on je zajímavý i v tom, že on má asi rád tu show nebo to vystupování. Předpokládám, že jinak by tam nechodil, ale vůbec jako nemá moc velký zájem o mě jako takovýho.
Já jsem si to četla, že když jsi ho pozval do šatny, tak si tě vůbec nevšímal. A pak jednou jsem s ním jel na letiště. Zbalil permanentku. On jezdí s mikrobusem na letiště, tak já jsem mu jednou řekl, jestli mě odvez. A bylo to taková divná atmosféra v tom mikrobusu. On působil tak jako nerudně a já měl provinilej pocit, že vůbec jako mě veze. Tak jsem začal na něj tak mluvit v domnění, že mu zlepším náladu, a když jsem byl asi po 2 minutách uprostřed nějakého dovádivého vyprávění, tak on si otevřel okno, kdy ten aerodynamický hluk přehlušil všechno, co jsem říkal. A já jsem pochopil, že nemám šanci. Ale vím od taxikářů z letiště, že říkají, když jsem se ptal, jestli tam, když přijedu někde, tak říkají, vy si vezmete odvárku, ne, ten je vzadu. A tak já říkám, ne, já pojedu osobním, ale oni taky zrovna tak říkají, v úterý on nejezdí, to točí. To čeká na jinou várku. Ne, to točí. Od várku. No a pak mě říkal, že se ho ptali jednou, jestli se zná s Formanem, protože Forman za něj zaskakoval v New Yorku a řekl, že za od várku rád zaskočí. A že se ho pak ptali tady, jestli se zná s Formanem. A on říkal, já jsem o tom chvíli přemýšlel a pak jsem řekl, znám. Protože vlastně se s ním obdoba, zná přes tu show. To je vlastně obdoba holubí letky, jak chodí na ty výstavy, ne, tak vlastně... Ne, ne, holubí letka je odpad jaksi český novinařiny, kde je těžký hledat odpad ještě. Já znám ale letkaře, který jsou jako no, strašně vzdělaný. No to jsou ty, co jedí ty, ne? No to jsou ty, co jako... Tak on si taky třeba by kousnul, je, odvárka. Ne. Kdyby tam něco bylo. Odvárka to je jako člověk velmi zvláštního ražení a... Nelze to také zjednodušit, to, že jezdí s tím taxíkem. Mně stačilo, když jsem se ho zeptal, kolikrát nebyl. A on řekl 2x. Aha. Jednou jste točili jiný den a zapomněli jste mi to říct. Já tam byla, to byl ten díl se mnou. Jo. No, tak a pak říkal, a jednou to bylo kvůli ženský, to byla ale blbost. Takže to je jako věrný sledovatel. Ne, ale to je velmi svérázná, pevná postava v něčem, která má svůj respekt, nebo on má svůj respekt a nelze si to stvrknout na to, že to je nějaký budulínek, který jako blbej chodí na krauze. Jo, já jsem to tak ani nemyslela. No. Ne, to ne. Ne, že člověk má ten první dojem, tak to je nějaký najatej nebo něco. Ne, to opravdu ne. Protože to je minut, že jo, který tam strávil. Takže aby to dělal vlastně jako bezdůvodně, to by bylo tak. No ne, a tam je i zajímavý to, že když jsem ho pozval, tak to vypadalo, že ho prudím v příšatně. Takže... Ne, to totiž budí to jméno, ne? To Vodvárka. Kdyby jako se jmenoval Vodvár, tak by bylo jasný, že je hustej. Ale Vodvárka je prostě... Vodvárečka. Ne, tak... Já tady mám dneska 2 hosty. Je to podle mě docela těžká věc se soustředit na to takhle ten tenis udržet. Tak já bych teď chtěla... No tak jsi to tak vymyslela, zorganizovala. Vyzkoušíme to. Já se chci zeptat nejdřív, než na to zapomenu, Adély, krom těch slov, co jsem jmenovala, já ještě vůbec nevím, co to znamená kombíčko. Ty jsi říkala, včera jsi psala někde na Facebooku, že se sem těšíš a že to bude kombíčko. Kombo, jakože kombinace. Jo, takhle. No, protože já vím, že to kombo, to je přes co hrajeme. Jo, ale že kombíčko... To ví každý. To ví každý i ten, kdo neví 5/4. Dobře, ale 5/4 a kombo, to je 1000 hvězdných let. My jsme si psali celý večer o rytmu, takže... Celý večer, ne, asi 3 SMSky. 3 SMSky to bylo, já jsem pak šla brzo spát, takže tím jsem budeme ten večer ukončila. Budeme se držet ukončila. Jak si reality. Tak pro, to pro tebe bude, v tomhle ten večer bude pro tebe zajímavý. 3 maily to byly, 3 maily teda. No tak 3 maily, ale opravdu 2 řádkový. A Adélko, prosím tě, já když jsem na tebe scháněla telefon, tak ten kamarád, co ho sehnal, tak mi řekl, hele, ona už kde jako... Kde ho sehnal? Toho neznáš. Non-stopu měli. To bylo přes 3 známí. Protože já jsem řekla, kdo by se k tomu Honzovi hodil. Honza říkal, že tady nechce mít žádnýho chlápka, protože ne. S chlapama už si všechno řekl a ještě má vlastně tendenci před lidma, který má rád slabší druh znehodnocovat. Ne, ale s chlapama já nechci si takhle nikde, ani v rádiu, nikde. Vždycky. Takže jsem odvolala Ebena. Ano, no tak ty jsi ho nesehnala. Nesehnala. Neměl ale ten kontakt číslo na Ebena. To je taková metoda, myslím, že ho neseženu, a řeknu, že jsem si ho rozmyslela potom. No a ten, kdo mi sehnal číslo na Adélu, tak mi řekl,
Ona už se pohybuje dost v tom mainstreamu, takže se tě asi bude ptát, od koho to číslo máš. Od Ebena. A já jsem jí zavolala a teď říkám, dobrý den, tady je Eva Turnová, nechtěla byste? A ona říká, chtěla. Kdy to je? A já jsem říkala, no 25. A ona říká, no to jdu na korna, ale ten musí stranou. Já jsem ti chtěla přinést popcorn za to. Tak jsem se jenom chtěla... Nedonesla, no. Mám toho moc. Ale chtěla jsem se zeptat, jestli to bylo, jako, jestli takhle, protože ty jsi v DVTV Veselovskýmu říkala, že jak ti věci chodí, tak je bereš, anebo jestli intuitivně cítíš, jako co je dobrý pro tebe zrovna v tu dobu. No, třeba. Přesně, já to intuitivně cítím, co je pro mě dobrý, takže to jste vy. Teďka je koncert Korna, který mě trošku jako mrzí, že tam nejsem, ale já jsem tvoje velká faninka, takže já jsem se zechcela, když jsi mi volala. Jo. A jsem říkala, to ona, jako Adela teda napsala, jako byla nadšená, já jsem úplně, to je jako, i kdyby vám zavolal Eben, ale ne. Ona mi napsala, ty vole, nebo to si mi vykala, to je jako kdyby v pubertě mi zavolala Lucie Bílá, že mě chce poznat. No, ale dost tohohle. Já bych se obrátila na Honzu. Obrať. Nevadí ti tady z toho nic? Ne. Můžeme to už myknout. To je součást toho ekologického oběstí. Já jsem si totiž myslela vždycky, že budeš ty underground. To je hrozně zvláštní, protože jak jsi tam právě hrál toho Trinkulu a teď my jsme se spíš smáli těm tvým vtipkům z té šatny a já jsem si říkala, ty, ale to bude, je to hrozně vtipný a hrozně chytrý, ale to bude okrajovka, protože tomu nikdo nebude rozumět. Ano. A potom jsem tě učila tu angličtinu, to nešlo. No, učila angličtinu, to byl záměr, na to nedošlo. Že jo, já jsem se válela po parketách, dokonce jednou jsme. Takže ono to vypadá jako trošku divočej, než co to bylo. My jsme se skutečně jenom bavili. Je nutný říct, že ty, když jsme se poznali, si byla partnerkou Davida Matáska, já jsem sběratel všech matáskových přítelkyň. A protože on si vždycky bral silnou partnerku, na kterou nestačilo, tak šel hledat další. A já mě zase imponovali silný osobnosti, zejména u žena to Eva byla a už tím, že hrála na hudební nástroj a i tak působila, tak mě byla sympatická, blízká a taky jsem měl pocit, že i v té srandě si rozumíme. No tak na tu angličtinu nedošlo, protože jsme se vždycky víc bavili o tom, co nás zajímalo, což angličtina určitě nebyla. No ale no, jsi si chtěla říct, že jsi myslela, že já budu underground? Ne, já jsem chtěla říct teď asi tři věci. Ještě k tomu Matáskovi jsem vlastně chtěla říct, že... Co jsem to chtěla říct? Jo, tak není to asi to jedno. Tak pálivý. Bylo to trošku divoký, protože my jsme si jednou nevšimli, že si tvůj syn usek článek od malíčku, ano, jak jsme byli zabraný do přítomného průběhového času. No to oni... To oni nevědí. Ne, ale ne, tak to se stalo na venkově, ale je pravda, že my zase... Jsme se potkávali ne tak často, ale v rámci divadla a potom se pamatuju i potom, co už se to nehrálo, ale já jsem byl přesvědčený, že ty jsi silná osobnost, kterou je výborná zábava, což tak vždycky bylo a od té doby jsem tě neviděl, proto jsem sem dneska přišel. Já vím, to je strašně krásný. A ty jsi se mezi tím naučil i anglicky, takže nějaký základy jsem tam položila. No naučil je silný slovo, ale mám takovou tu turistickou angličtinu. Ty jsi počišťoval Word. Takže... na tom pracoval, ale já ho nepočišťoval jako... Z angličtiny. Ne, myslím, to se muselo překódovávat. Jo, takhle. Ale já jsem byl v takovém týmu, který jsem pomáhal organizovat, že jsem přivez tiskárnu, aby nám Word tisknul česky, tak já na to koupil za své peníze kdysi tiskárnu ve Francii a ten tým vytvořil, že do toho programu Word dal grafický mod, takže ono to napsalo v té soustavě ASCII ty znaky, pak se ta tiskárna vrátila, přepnula se do grafického módu a udělala interpunkci. Mělo to tu nevýhodu, že ten řádek byl napsaný blesku rychle, pak se vrátila, jela krokem v tom grafickém módu, dělala interpunkci, čili ta česká stránka trvala 3 hodiny. Ale dokázali jsme to a ta čeština se na tom nakonec povedla a pak se jak si to zlepšilo, zrychlilo a tak dále a tak dále. Ale to byly začátky komputerizace v Česku. Mně připadá, že tobě jedou v obě hemisféry, jak by řekla Adela, hemoušky asi. A proč jen dvě? Heminy, že ti jedou dvě hemisféry právě, že ti jedou na plný koule.
hemisféry jdou. A protože normálně lidi přepínají levá praktická a pravá kreativní, a, ale to je fakt zajímavý, jo. To souvisí tak proč i s tím, hrozíš přitom? To souvisí i s tím, že jsem si myslela, že budeš v undergroundu, protože ty jsi potom, mým neúspěšným učením ty angličtiny, ty jsi potom podnikal, já jsem tě potkala někde u Stromovky a ty jsi byl strašně smutný, takže já jsem si dál myslela, že budeš v undergroundu, že to nevyšlo. Pak jsi mě znova potkal a řekl si, že máte nějaký pořad v televizi a jestli bych tam nezahrála Marii Rotrovou, jak sedí špinavá ve sklepě. Takže já jsem si dál myslela. Asi. Já jsem si dál myslela, že. Tak to byla 22, to byla underground. No, vlastně. No a já jsem neměla televizi, tak jsem nevěděla, o co jde a přišlo mi to jenom trošku zvlášť. A hlavně jsi mi už pak kvůli té Rotrový nezavolal, tak jsem si myslela, že všechno padá. Co vymyslíš? A místo toho ty se strašně vyšvihnul, takže... Ale já se nevyšvihnul, ono to tak jako... Ne, no, myslím, protože přišla pěkným... druhá Matásková partnerka. A to je Simona, která... Já jsem vždycky působil dobře na ty jeho partnerky. Mm-hmm. Je vidět, že on si vybíral partnerky, na který nestačil, ale já jsem si s nima vždycky dobře rozuměl. A ta mě nabídla, abych dělal na Primě talk show s tím, že... To byl její pokus první tam. Mm-hmm. A... Ty jsi u těch našich prvních pokusů. No a já to mám rád, první pokusy. Pionýr taky. Ale je pravda, že co si z té doby především pamatuju, že já když jsem řekl, že protože nás vyhodili z České televize s Ornestem s 22, protože jsme byli underground, ale oni nás vyhodili pro kolísavou úroveň toho pořadu, což jsem chápal, protože jsem říkal, to samozřejmě chápu, tady nic nekolísá, jenom my. A dostal jsem tuhle nabídku, já jsem řekl, pokud si to budu moct dělat po svým a jak chci, tak jo. A ona říkala, že to tak bude. Tak já jsem řekl, že dobře, že to zkusím. A v té době jsme zkoušeli na Zábradlí. A já nemůžu zapomenout, jak když jsem řekl, že budu potřebovat každý pondělí volno, protože budu dělat něco v televizi Prima, tak se celý divadlo na Zábradlí a všichni praští intelektuálové, kteří tam seděli a chodili, zhroutili, co jsem to provedl. A já říkám, ale vy jste to ještě nikdy neviděli. Oni říkají, no dobře, ale je to strašný. A je to něco, co si výborně pamatuju, protože mě fascinovalo, že aniž by co, to první díl toho, co jsem slíbil, že budu dělat, se objevil za 6 týdnů potom. Ale už 6 neděl na mě koukali jako na zkrachovalce, který se spustil. Za rok potom, co jsem se spustil, mě volali, že by bylo dobrý, kdybych přispěl nějak na divadlo, na něco. Čili to umocnilo ten můj vztah těm pseudo-elitám, jak já říkám, že oni jsou často prokletí. Já bych se teďko zeptala na chvilku Adély a potom budeme pokračovat v tomhletom. Ne, ale já už teď chápu, proč vy to máte jednoho po druhém, protože tohle nikdo nemá, ale je to jako zajímavý. Dal jste jim nějaký prachy? Můžete se bavit i vy, jako nechceš kávu, tak... máme mletou kávu. Ale víš, proč my to tak máme? Protože to tak má každý. Ty jsi první, kdo to já tak nemá. Takže jsi u toho a já bych se chtěla zeptat Adély. No a já chci říct ještě k tomu Matáskovi, že on mě strašně dlouho tajil, než jsme se vlastně potkali na prchnech Národního divadla, kde jsme hráli s plastikama před každým představením hry Toma Stoparda Rock'n'Roll, tak tam jsme vlastně se asi po 20 letech začali zase bavit. Ale on vždycky říkal třeba, mám druhou manželku a už měl třetí, nebo mám třetí a tak už měl čtvrtou. Tak v tomhle pokračuje pořád. A máma zavolala do blesku. No, ale v tom on pokračuje pořád. Aby věděli. On se nedávno ženil, ne? No, on se ženil. A tak vy to sledujete, protože... No, sleduju, no, to mě zajímají ty ženský. Bral si Evu Matášku. Já po nich jdu, jako, no. Na to sbírám. Já jsem se chtěla zeptat, Adély, že ty, když jsi vlastně začala dělat ty stand-upy, tak v té době byla, že jo, Pazderková, ta to jela přes ty blondýny, pak zase kluci přes ty zprostárny a mně přijde, že jsi byla první, která, asi už se tě na to někdo ptal, ale je to vlastně, opravdu to bylo jako originální, že jsi jela hodně, že se začala jako obnažovat a jela si hodně vlastně přes ty svoje problémy. Jestli tam je nebo není fabulace, to nikdo jako neví, ale je to vlastně drsný. Takže jsem se tě chtěla zeptat, jestli jsi o tom přemýšlela, že to je jako díra na stand-upovém trhu, nebo jestli to z tebe takhle lítá.
No, samo. Samo, protože já jsem rozhodně neumím ty business plány, mm-hmm. Já jsem právě pionýr, takže já jsem dělala jenom, co jsem znala, a to jsem já, takže spíš jsem, cesta k tomu, jak se poznat, byla to napsat a zjistit, wow, to je v prdeli, a pak tak teda v háji, procházce na procházce. Ne, neměla jsem žádný plán, ani jsem nevěděla, já jsem to nechtěla dělat, to už jsem říkala všude. No a ty říkáš vlastně u toho Veselovského, jsi říkala, že bereš ty věci, že vlastně ani jako nevíš úplně přesně, proč jsi se rozhodla pro tu holandštinu, respektive, že to bylo proto, že jsi chtěla být trošku v něčem vlastně jako jiná, tak jsi zkoušela bulharštinu. Tam to nedopadlo a že vlastně i ty stand-upy děláš, protože ti to někdo řekl, že jsi tam dělala takový ty mezivsuvky a tak. Jenomže... Moderování se to jmenuje. Jenomže ty máš dvě děti, máš stand-upy, máš 12-hodinový talk show, kde talk řeči taky vůbec nemáš šanci přerušit. A nedávno jsi šla třeba svatojakubskou pouť, co jsem se dozvěděla. Děláš spoustu věcí, takže ty musíš mít nějaký takovej jako vnitřní systém. Ne, já vždycky a takže si plán. Řeknu, že bych něco jako mohla chtít zase. Jo. Že jako když je toho málo, tak si řeknu, tak co bych si vymyslela. A když je toho hodně, tak si řeknu, ne, teď už nic nechci. Uh-huh. No a tak prostě ono to nějak chodí, a já na to nějak reaguju, ale plán v tom není. To tak prostě si řeknu, tak tohle třeba, to je výborný nápad. A občas není, no. Jo. Tohle je výborný nápad. Pojďme si pustit nějaký ukázky. Já jsem se střihla takový pár vteřinovky z filmu, kde Honza hrál, tak bychom si mohli bychom si něco připomenout. A schválně, jestli Adéla to pozná. Ty umíš stříhat aj. No, aj. Ty jo, hustý. Moje máma byla právě kadeřnice, takže... Ona mi jednou, z čeho ty si tam budeš dělat srandu, to jsem taky se stříhala, protože já jsem si jezdila teď o víkendu Adélu, ona se dělá srandu z lidí 50+, že jo? Takže ne, ona, naopak, já jo, to obdivuju. Nedělá si srandu z lidí 50+ a říká u toho, no a vy že jo, ta gravitace, žádný lové a nakonec skončíte, že se rozpustíte na chalupě pod tím stromem. A teď to je ale přesně můj případ. A pak, že jsem mainstreamová, že? To je absurdní, přitom mluvím o většině. No. A takže mluví o trvalý vlastně, že jo. A moje máma jednou udělala trvalou a spálila mi, protože mě tam nechala 2 hodiny, že přišla sousedka, takže mě pak musela ostříhat, takže jsme si s Matáskem byli podobný. Oba v bombrech a to. Já jsem taky měla něco, trvalou. Ty jsi takovej... Moderátor je vlastně od slova no to se v angličtině moderate. Moderátor to není správně, jako ale v Česku se to používá. Co to je moderator v angličtině? No on jako řídí tu diskuzi, ale tady se to používá a oni mírný, říkají host. Jako jo. Mírně, jako moderátor. Ne, oni to nepoužívají, oni říkají hosting, jako moderátor no. Je ten na oni politický. Oni říkají speaker, ty... to jo, ale že vlastně říkají speaker, oni říkají host. Oni říkají host, no. Já se... to naučím anglicky, ty a to je super, Honza je vlastně moderátor i host, že? No, vlastně jo. Ať je, kde je. Ne, ale... Jak bys si řekl anglicky, běžel jsem s větrem o závod? Ne, to nebudu říkat. Your eyes September. Prosím, zkus to říct, běžel jsem. Řekni to tím způsobem, I sleep to pink. Ne, nebudu. A já jsem nikdy neřekl tohle, I sleep to pink. To si tam jako vymyslel, já jsem si říkal, tak ona si udělala sama vtipy. Tak jsem tě nechal, ale já jsem, proč to já bych tak komplikovanou větu nikdy neřekl. Sleep to pink, to jsou... Já vím, máte nějaký vtip vás angličtinářů asi, bo to. Ale to jste se učili na fakultě, když jste o přestávkách jokovali. Ne, to jsem vymyslela, já mám takovou knížčičku s těma dle věcma. Třeba zabezpečení je... Behind without baking. No, to jsou takový, já vím. To je jako my, když jsme říkali v ruštině kudavy idiote a takovýhle, no. Jo, jo. Mejla zase říkal, když ho oslovila prostitutka, jestli by nechtěli jí služby, tak řekl, já chudožník, nebo chtěl říct, já rock'n'rollový chudožník. A chudožník je vlastně malíř, jo. Tak to je hustý. Jo, ty jsi neměla ruštinu, ale chudožník je malíř a on myslel, že to je jako chudý. Pojďme si pustit ukázku číslo 1 a ty, Adélo, hádej. Dobře, co mám hádat? Naše strana a vláda vám může akorát... Nevím. Co? Černí baroní. Vám může akorát hustý. Dát čas na převýchovu. Slyšeli jste slovo boží.
Takže jsi chytrá. A ne, viděla jsem jeden film v životě, no. A už se někdy stalo, že vám někdo obživil v rakvi? Co to je? Ježiš, to je ten spalovací kol? Kdepak, pane Kájo. Ještě nikdy se to nestalo. Neobživla ani slečna Čárská, ač jí nebylo 30. A měla právě před svatbou. Ale někdy člověk obživ v rakvi. Jednou jsem to čet. Ano, ale jen proto, že ten člověk nebyl opravdu mrtev. Zhola nemožné však je, aby někdo obživil, když stráví hodinu a čtvrt v žárovišti. Paní Vondráčko, mám jsem pelikány. Počkejte, jsem říkala. A tohle je Saxána. Já jsem vždycky chtěla být strašně Saxána. Já taky. Strašně. Každý Velikonoce jsem se dělala doma a chtěla jsem být Saxána. Jo, tak to je turnový háj. Turnový háj s páskou od policajt. Co to je, nějaký Švankmajer? Nevím. No hezky. No a nevím, jak se to jmenuje. Jmenuje se to jako to, co nemají. To, co nemají? Food. Hlad? A, ale food by byla noha. S tou výsledností jako food. Jídlo. Typuju jídlo. Co myslíte? Taková krásná čtvrthodinovka, kterou vyplníme písně. Práce je to ďábelská. Kterou jsem neznala. Já jsem si myslela, že jsi hrál asi ve třech a ty jsi hrál asi ve 40. Třeba je tam Únos Moravanky. Ještě, teda ještě ve více Únos Moravanky třeba. No to nebudeme vyjmenovávat tady. No, Únos Moravanky jsem nehrál, já to hrál, myslím, Jáchym už zase. Ne, to jsi hrál ty. A já, Únos Moravanky jsem nehrál. A já jsem si myslela, že to je Únos tý holky, co žije na Moravě, a to je Únos tý kapely. Vlastně no a myslím si, že tam hrál Jáchym, že si viděla J. Kraus, ale to byl Jáchym. Aha, tak to musíme. Protože já bych si pamatoval takhle debilní název určitě. Je to strašně debilní. Ale já jsem jako... Nebo 56 neomluvených hodin. To byl původně dobrý film. Jo? Ale do toho zasáhla cenzura potom a musel jsem změnit některé dialogy. To byl film, který se mi líbil a v tom komunistickém jaksi marazmu to bylo docela dobrý, ale pak se tam musela celá jedna ta dějová linie vyndat a ještě změnit na postsynchronech, takže to dopadlo tak jako většina. Ale já jsem jako tady na tom spalovači mrtvol, to je vidět, a do toho Juraj Herc chtěl, abych pil opravdový víno. Tak já pil opravdový víno a opravdu mě odvezli domů. V dezolátním stavu, ale já nikdy nechtěl být hercem, já jsem nikdy potom netoužil. A na to jsem se chtěla zeptat, ty jsi byl teda 30 filmů a nechtít být hercem. A já nedělal 30, já dělal 100 určitě. 100 určitě. Ale některé role jsou tak malé, že těžko najdeš tam. No a pak jsi teda, a měl jsi takový být... střídačky, že jsi teda herectví, podnikání, to nebyl, svůj já pořad. Já jsem to neřídil, nějak to byl komunismus, já byl na pospas jaksi osudu. Mm-hmm. A to, že jsem se k tomu dostal, souviselo s tím, že naše maminka trvala na tom, že aby jsme se uměli vyžvejknout, tak budeme chodit do dramatického kroužku na piano, kde ta paní reklamovala, že se mnou je to beznadějný. A právě mě chtěla převíst na angličtinu, než se ale ukázalo, že ona neumí česky, protože byla Maďarka. Takže mě říkala anglicky slova, který neuměla přeložit do češtiny. A vlastně ten maminčin požadavek, aby jsme měli tuhle tu výchovu, dá se říct jaksi esteticko-společenskou, ved k tomu, že já jsem teda chodil do nějakého kroužku. Do toho kroužku to byli pionýři, že nějaký soubor, tak tam se recitovalo. Já jsem řekl, že nebudu recitovat žádný básničky. A oni říkali, že musím. Já jsem říkal, nemusím, já nemusím chodit ani do toho kroužku. A oni pak ustoupili a řekli, že teda bych já mohl říkat prózu. A já jsem si vybral společně s takovým člověkem, co nás měl na starosti, Miloše Macourka Vejce, a zatímco všichni ty poslušní mý kolegové pionýři recitovali ty politické svinstva o komunismu, tak já říkal od Miloše Macourka text Vejce, který měl fenomenální úspěch kor v těch pionýrských poměrech. Takže všichni ty ostatní pionýři pak chtěli taky říkat nějaký vtipný takovýhle texty a oni jim řekli, ne, už jste recitovali a budete recitovat dál. Ale od toho vzniklo to, že ze mě se stal takovej velmi luxusní pionýr, který ho zapůjčovali, na mě se dával zápůjční list na pionýra Krause, já byl každý rok na Hradě na setkání prezidenta s pionýry,
jsem zahajoval 12. sjezd, nebo který jako pionýr. A já byl prostě papaláš jako pionýr, vysoká šajba. A tady jsem měl UPS, ústřední, a když jsem šel, jak salutovali ty ostatní pionýři. No a na základě toho si mě půjčilo Vinohradský divadlo, vyplnilo zápůjční list. A vypůjčili si mě do inscenace Člověk, zvířat, snost, kde jsem hrál takovýho chlapečka zlobivýho. A pak si mě půjčilo Národní divadlo a pak už si mě nepůjčovali, pak už o to žádali mě nebo maminku nebo něco. A já jsem jako k tomu přišel jako slepej k houslím. Ale já jsem to bral, že je to dobrý, protože jsem za to dostal vždycky teda legrační peníze, ale něco. A na druhou stranu, když pak už jsem chodil na Gimple, tak jsem věděl, že by to mohla být šance, jak přežít. Což se mi relativně dařilo. A to souvisí vlastně s tím, co jsem řekla o těch hemisférách, že mně připadá, že když hraješ, což je vlastně jakoby tvůrčí věc, tak ty tam máš vždycky nějaký pragmatismus. A naopak, když podnikáš, tak tam máš různý legrácky, takže tak počkej, ono ty vlastně ty moc jako nepřepínáš tobě. A ty jsi někdy podnikala? Ne. Tak to neposuzuj. No ne, právě, že já to neposuzuju, já to obdivuju. Podnikání je hned vedle divadla. No, ale já jsem si to zjišťovala. No? To je tak, jako tam jsou jenom premiéry, to je na tom Rajcovaný. No ale tohle to já právě teď říkám, že vlastně to, že se ti to sfúzovalo a že ti jedou ty dvě. Já když jsem se dívala... No jedou, oni ti nejedou. Já když jsem se dívala naposledy, já jsem vlastně přišla na tu tvoji show do Archy a nějaký chlapeček, host ti říkal, vy vypadáte strašně staře. A ty si mu řekl asi za ale půl vteřiny. Vy máte doma moc... Vy máte doma moc dobrou, ne, blbou televizi. Kdybyste měli jako dobrou, tak jsem tady jako štěňátko, že bych vypadal jako mladej, no. A ty, já jsem si říkala, tak on je zároveň ti tam jede jako rácio a zároveň ti tam jede uvolněnost, kterou máte oba. No, ono ti toho moc nejede. Co se ti děje v hlavě, by mě zajímalo, jako nějaká. No, tak a to, co tobě? Ale víš co, a když jsi tady zmiňovala, že jsem tě nikdy do show nepozval, já nikdy nikoho nezvu. Jo, to jsem jenom tak protože řekla. To dělá ta druhá Matásková. Jo, Simča, no, právě. No. A Simča, musíš jako, si zkámošit. To je nezbytný, abych já nikoho nezval, protože jinak to je pak jako tady, že já bych mohl říct, tak proč si mě sem zvala, když mě tady já teď... Vím, no, já vím, jak to je. Mě jednou chtěli pro mě rozhovor do časopisu Styl a já jsem slyšela, jak jste vedle baví a říkají, není tak blbá, ne, to má, jak říkala Simona. Ne, tak já hosty opravdu to, myslím si, že ten člověk to nemá dělat a má být od toho odstavený, ale chtěl jsem říct k tomu podnikání, to já sám netušil, jak blízko je to hraní a já když jsem jaksi se dostal do fáze, kdy jsme pracovali s Italama, na který jsme předstírali, že jsme letitý podnikatelé, protože ty neznali tady tu naši historii, tak já si do dneška pamatuju, že první otázka při konkurzu, který jsme dělali v Itálii, ten první člověk, co nám řekl, jaké máte partnery v Evropě? A já jsem chtěl říct, ty jsi asi o výjezdní doložce v životě neslyšel, ty nevíš, že my nebyli nikdy, nikde, protože to, ale to je zbytečný, to nejde. Takže jsem začal lhát, že máme řadu partnerů, ale s některýma jednáme a s některýma budeme jednat a s některýma už nejednáme. A měl jsem pocit, že jsem v podstatě v divadle, protože jde o improvizaci. A proč to pak opustil teda vlastně? Co? Proč to pak opustil to? Protože... Už zase to bylo moc malej přesah. Nebo... No profakturuješ ten život. Profakturuješ, no jasně, no. Tady máš vydaný, tady máš no, přijatý, je to... dobrý, aby vydaných bylo víc než přijaté. No ale když tě to bavilo, jako ta, když to bralo jako roli... Mě to bavilo roli, 5 let. Jo, takže to úplně jako role vlastně nebylo. Ne, mě to bavilo 5 let, než jsem pochopil, že dofakturuju až do smrti, jo. Tak jsem si ze stesku napsal Na hněličko. To je to krásná jsme ještě, hra, která to jsme ještě financovali vlastně. S tím mým společníkem divadlu Na zábradlí, aby nepřišli k úbytě. Tak jsme na to dali příspěvek a když jsme to hráli, my mysleli s Ornestem, že to budeme hrát tak 3x, 4x a když to vypadalo, že to můžeme hrát i 2x za měsíc, několik měsíců, tak jsem řekl, že už se do té kanceláře nevrátím tomu kolegovi a jsme za dobře do dneška, řekl jsem mu, ať si celou tu kancelář nechá, že už to nechci ani vidět. Ale já jsem to potřeboval, já byl šťastný a my jsme dělali všechno přes počítače, já vydělal hodně peněz, a díky tomu jsem pak mohl dělat divadlo asi 2 roky, protože jsem z toho žil.
a bylo to krásný, byl to vesmír jiný, ale taky se musí umět skončit. Já bych se chtěla zeptat Adély, ty máš dvě děti, docela velký už, to mě překvapilo. Vypadáš jako takový koťátko. A oni vlastně jsou u toho všeho. Já jsem nechtěla prsknout do mikrofonu, mě to no, překvapilo. Tak, a oni jsou u toho všeho. No. A na to se ti, Veselovský se tě vlastně ptal, jestli jsi veselá, že jo? To, kdybys byla u Drtinový, tak by se tě... A co, kdybych byla u Smetany, že? To bych byla koťátko s mlíčkem. No. Ale jestli, on se ti už na tohle ptal, a tak se tě ptám jako znova, oni... To berou asi jako, že takový je ten váš svět a asi je v tom... Jo, smajlici na výletě. No, my jsme všichni hrozně veselí. Ano. Řekni něco dalšího. Ne, tak já klidně budu mluvit delší. Ty tady pořád mluvíš o nějakém pořadu s Veselovským, to vypadá, že děláš jeho kopii. A ona chudák má říkat to, co říkala v tom pořadu, nebo co? Ne, právě. Ne, jsem chtěla říct, že vás provází. Tam to říkala taky krátce o těch dětech. Mě by, protože mě se taky můžeš zeptat na tady děti. Tady sedí moje dítě a já mám čtyři. No, my máme dohromady vlastně taky sedm. Takže mě bylo třeba... Já jsem Johance právě taky říkala všechno. Neklidně, jako co mám mluvit o svých dětech, cokoliv? No ne, o ty... Cokoliv bych neřekl. Oni budou rádi, ne. Cokoliv chci, jsem myslela. Ne, to ne, ale jakože někdo, mně přijde, že vlastně spousta rodičů ten život před těma dětma skrývá, zatlouká, no, tak protože... Tak já ho skrýval tak, že jsem kluka neznal do 30, že jo? Já taky dělám. A on se skrýval přede mnou, takže jako... Tak já je mám v Brně, to je podobný. No ne, já nevěděl, že je mám, že jo, takže to bylo ještě horší, já ale... Já vím. Ale mě bylo hrozně líto, že ta Johana musí do školy, protože jsem si říkal, tyhle zase formování a než člověk zestárne a zjistí, že vlastně se formovat nechat nemusí, tak už je sformovaný. Tak to já mám no, teda jinak. No to mluv za sebe, mě se to netýká. No, mě nesformovali. A přitom jsem byl pionýr, ale že jo, takže... No pionýr, ale kápo. To já jsem nikdy nebyla pionýr třeba. Já byl jako papaláš, no, rozumím. No, ale jak se to právě auto! Jedu na hrad. Přijela 603 a jsem odjel, že jo. Čili já byl mladý vladař v podstatě. Který formoval takový různý... Tak vladař z vejci. Já jsem pochopila, že tady musím říct o slovo. Ne. Minule tady na tvém místě seděl Pierre Lachaise a ten vlastně jako vůbec skoro nic neřekl. A pak jsem právě nerada. Dostala... No, takže... Ale nechal vyměníme tady se. Nějaký vzkazy. Honzo, pojďte se vyměnit, já totiž no, navíc. Ještě jsem levotočivá. Nemůžeme se vyměnit? Ne, ne. A vši. Pojďme něco pustit s Adélou, pojďme ne, tím začít. Ne, dobře. A jak se na to přišlo, že bychom se mohli vyměnit vůbec? No mě to napadlo. Jo takhle, to je pozorovný, co vás někdy napadne. Je to perfektní. Mě by zajímalo, co je to ten vermikompost. Ty ke mně neseď zády. Oni prodávají... Abys ke mně neseděla zády, jo, jenom jsem to dobrý. To, tak, to tě nesformovali nějak v tomhle ještě. No. Ty jsi taková subina. Subka. Subina. Vermikompost, tam, já jsem se dočetla, že se prodává k tomu sada žížel. Já jsem se to taky dozvěděla, netušila jsem to, ale už to vím, ale mě to vůbec nezajímá, ty komposto. A tak já nemám zahradu, ty máš tady háj, ale já nemám jako nic, že jo. A to jsou takový, jako já nevím, co to je, já jsem si to schválně nevygooglovala, jsem ten skončila komposter, u těch no, tam žížel. Jako strčíš asi ty věci, ty zbytky a sežerou to žížely, nevím. Tak já ne, tak pojďme asi oslým můstkem, že ty jsi šla to Santiago de Compostela. Dobrá, já miluju oslý můstky. Jo, šla jsem Santiago, to bylo perfektní. Ne, ale to je obdivuhodný, no, protože ty jsi to šla úplně sama? No, o to šlo, to není obdivuhodný, to je nejlepší nápad. No, aspoň jsem to nemusela jít s nikým a starat se o někoho. Takže ticho, žádný myšlenky. Takže prostě. Ne, myšlenky byly, ale ticho bylo. Jo, jako žádný cizí myšlenky, normálně. No, jsem... já nemám ani svoje po dvou dnech třeba, jako chození. No, já jsem měla jako dobrý, no. Bylo to super, šla jsem, byla jsem šťastná, lidi se usmívali, protože jsem nebyla v Čechách a bylo to super. A to se šlo jak dlouho? Já jsem šla 9 dní, kdybych věděla, že mě to bude tak bavit, tak si to rozložím na víc dní. Ale tak jsem to tak uběhla, já jsem šla takovou krátkou cestu a portugalskou 9 dní, nevím, nějakých 30 kilometrů a bylo to skvělý. No, bylo to boží a já jsem předtím moc neměla ráda přírodu, protože jsem tam moc nebyla. A když jsem tam šla, tak jsem zjistila, že to mám ráda, takže super. A říká se, že tam chodí hodně jako davy, že se to, ne.
Byla ticho dí Francii. A ty jsi spala jako v nějakých ubytovnách, nebo jsi si stavila stan? No, oni jsou teď stany, že je hodíš a oni se... No, tak nehodila jsem, ne. To jenom s Matáskem, my jsme chodili po bulharských horách a vím, že jsme měli na zádech 30 kilo. Protože tenkrát nebyly žádný high-tech věci, takže všechny ty ešusy, prostě no. Spali jsme v igelitu, protože právě stan už bylo 40 kilo. To je ten vermikomposter. No. Skoro. Ne, já jsem spala v ubytovnách, který to stojí 5 euro na noc a je tam asi 60 lidí v místnosti, je to perfektní. Ale to člověk, jak je v té přírodě a v cizině, tak mu nevadí vůbec nic. Takže mě by to asi vadilo, no. Ale není to pro každýho. No, to jo. Si myslím. Bych na přírodu zapomněl. Tak bych... nepůjdem. Bych se o vás musela starat. Ale... No a potom bych chtěla ještě pustit jednu ukázku a ta je právě z toho stand-upu, kde mluví o těch lidech staršího typu. A já jsem chtěla říct, že vlastně za totality byly takový hnusný strašně věci, včetně kalendářů. To je furt, existuje. No a když právě vyvinuli kalendář Krásná paní, tak já jsem si říkala, tyjo, to je skvělý na hezkým papíře, je tady vždycky na každý den nějaká rada, jeste žluté ovoce a tak. A tak já jsem tím chtěla říct, že vlastně Adéla jde ještě víc, jako že si všímá mnohem víc věcí, že já jsem v tomhle taková ignorantka. Tak to bych chtěla pustit, tuhletu ukázku, jmenuje se to Adéla 2. Krásná paní radí jednou za 14 dní. Zbavíme se chlupů, zbavíme se kuřích ok, zbavíme se plísní. Jednou za 14 dní. Jako to je docela frekvence, ne? Jako já jsem si říkala, jak asi vypadá krásná paní, když je prostě plesnivá a zakuřená co 14 dní. Ale odpověď přišla v listopadu. Běžte ke kadeřníkovi, trvalá vám déle vydrží. A jako víme, kdo jediný má v této republice trvalou, že jo? Jitka Zelenková, že jo? Takže prostě Jitko, mně se dostal do rukou kalendář, který je pro tebe, tak prostě můžem spolu zajít na nějakou boogie night, ať to tam předám. No takže to není žádná hádanka pro Honzu. Vlastně už ukázky skončily, tím jsem jenom chtěla říct, že jako vlastně je ten generační rozdíl tady je. Mezi kým a kým? Že si tykáme se Zelenkovou. Co jsi řekl teď? Mezi kým a kým? Jo, mezi kým a kým, já jsem myslela, že jsi řekl něco japonsky. Ne, ale tak generační rozdíl může být, jaký chce, ale já nevím, mezi kým myslíš, že je ten generační rozdíl. A co s ním? Mě jednou potkal na Barandově nějaký člověk a řekl mi, prosím tě, ty umíš anglicky, oni něco říkají a já jim nerozumím, to jsou Japonci a mluví prej jako anglicky a oni řekli kačaka. No. A já jsem řekla, kačaka, to je japonsky, to není anglicky. A nakonec jel někdo kolem, kdo uměl málo anglicky a on řekl, no, že říkají, že je nastydli, jako I catch a cold. Aha. A řekli to jako kačaka. Ty máš hodně lingvistických zážitků a ty jsou jenom pro tebe vesměs, protože zase lidi v tom tak neležejí, víš. V angličtině jako ty. Mně to přišlo dobrý. Kolik je hodin? Jo, to si to, holky, pochvalte. Já přečtu šíleně krátký sloupek na téma láska. Dobře. Protože než rozbalíme papírky, tak bych chtěla od Jela si no, trošku tak promluvit. Šíleně krátkej, tak to je šíleně, je to dvouminutovka. Ani si nestihnem potykat. No a dokonce se jmenuje Láska jedna. Mhm. Člověk nevěří, že všechno podstatné, co potřebuje, už vlastně má. Přijde mi to dlouhý, no nevadí. Myslí si, že je tím, jak vypadá, jak se chová, co za svůj život ukořistí. Zaměňuje vnitřní za vnější, svou podstatu za obal a lásku za vztah. Láska je něco, co mu někdo přinese, protože si to vydupe nebo zaslouží. Když si člověk myslí, že ji má, ze strachu dělá jeden špatný krok za druhým. A tak holky zbytečně předstírají orgasmus, žehlí košile, i když se jim nechce, cpou si do prsou další prsa a po make-upovacích orgiích jedou tramvají s výrazem nepřístupných sfink a přitom je vidět, že oni samotné jsou z té hry unavené a radši by se usmály, jenže to by se pak myslelo, že nejsou výjimečné. Flirtují s kdejakým zevlounem, aby si udrželi pozornost partnera, kterému by původně stačilo, kdyby byli prostě normální, ale už to mezi tím sám zapomněl.
A tak i on přistupuje na tu válečnou hru, mastí zářezy do futra, chodí do fitka, pije Monster Energy drinky, geluje si vlasy do živého keře a se smrtelně vážným výrazem vyštěkává. ASAP. Je to giga, atraktivní package, message, hulič. Z časáků se pak na sebe usmívají dva dokonale vystajlované druhy, které by k sobě chtěli, ale nevědí jak. Než přijdou na to, že je lepší se nepitvořit, leží na LDNC a s upřímnou láskou luští sudoku. Cool, mega. Jo, takže já jsem... Takový kritický pohled starší dámy. Ne, to je starší text. Právě. Je to starý text, takže to jsem byla ještě mladá. Jo, to je z loňska, jo. Ne, jsem to taky četla. Ona to četla a já si právě myslím, že to, ne, že to je moderní pohled na to, že ty druhy se rozjíždějí, jako chlapy a ženský, ne? Nebo... Mně to nepřijde, ne? Nepřijde. A já teda, protože ten nejmladší syn je poměrně mladý můj, to je 20, tak já přes něj vidím na ten vývoj, to je jako pozoruhodný, protože to, jak ty holky jsou celý umělý, ty kluci považují za standard už a oni si je tunějí jako my kdysi motorky, ty holky. A on právě má třeba spolužáka a ten říká, no tu jsem si vytunil, hele, s toho, jestli se rozejdu, tak si to nechám zaplatit zpátky, to stálo 100 litrů. Já ji nechal udělat prsa, prdel, všechno. Ono dřív nebylo čím se tunit. No a náš jo, tak syn my jsme taky... jenom prostě pařili, že jo? No a Ivanka, která je jaksi mentálně o něco starší než já, když se nad tím pohoršuje, že ta holka je celá umělá, tak já jim říkám, no dobře, ale udělaný to má pěkně. Oni to berou jako kvalitu nějaký rukodělný práce nebo řemeslný. No, protože ten archetyp pořád vlastně jako funguje, jo? Já vím, že tyhle slova nemáš rád, ale že chlapi mají rádi prostě, když je holka hezká a holky mají rádi, když se chlap postará, jo, to asi jako se měnit moc nebude. Když se chlap postará? No, ne. O ty pětky nový. Úspěšnej, no, o ty pětky, aby ona se mu zpětně, je to kolečko takový. Prostě. Ne, tak ale chlapi mají rádi, když je holka pěkná, nebo ona chlapům se líbí každému jiná, že jo, tak no. Už tam začíná ten problém. O který si myslí, že je pěkná, no. Že? No, tak... každému jiná, to a jo, a to, že ale... se chlap postará, to zase už nevyplývá z toho půdu, že jako je schopný, jakže je dobrý, no, jako otec právě. Těch dětí, no tak dobře, ale já v tom žádnej jako traumatizující prvek nevidím a problém taky. A druhá věc je, to je věc té generace, která to žije, a to je jako, když nad náma lámali hůl ty starobní ty a všichni říkali, jak vypadáte, jak se češete, jak se oblíkáte, já v tvých letech, to je všechno kompost staroby. Kompost. Je to, jakmile člověk zaslechne kompost, otočí se na mě, perfektní. Já si myslím, že... Kuju. Zdá se mi, kdybych to měla trošku srovnat, že dřív spolu byli lidi vlastně víc jako kvůli nějakým závislostem, ale, jako je půjčka, ne? To je tvůj dojem a z minulosti, teď, no, tak si ho idealizuješ. Vzpomínkový optimismus a tyhle vzpomínkový věci. Vzpomínkový optimismus je to... to ještě nemám. Je, no ne, šťastný, vzpomínkový optimismus je, že se ti to, co bylo, zdá lepší. Mně se zdá lepší to, co je teď. Že se mi zdá, že se to stune k takový svobodě, kdy ty lidi jsou, když jsi dneska single, tak už to nebereš jako fiasko, ale dřív to tak fakt bylo, že jo? Já vím, ale tak to byl jiný... On za to nedá, takže on to nepustí. Ne, to byla jiná forma singlu než dneska. A druhá věc je, lidi hromadně ztratili soukromí, sledujou svoji sledovanost. Já z toho mám škodolibou radost, já to vždycky nenáviděl. A protože to sledujete, že jo? No tak já jinak vyletím, že jo? Jako moje živobytí stojí na sledovanosti. Takže já to nenávidím. A teď si říkám, a oni si to dávají dobrovolně, no tak to mějte, když ale to protože chcete. Ty máš na to jako lidi, kteří ti to sledujou. Koláči sledovanosti. No já mám ve smlouvě, a když to bude potom, tak jdeš. Mm-hmm. No tak to jako, kdo takže by to nesledoval. No a druhá věc je, lidi si to dělají dobrovolně, a si říkám, to vám přeju. To si užijete jako se sledovanost. Jo, no tak oni takhle asi vlastně se zžívají s nějakou, jako, že to berou jako svoji identitu, že, kterou asi nemají. No, že takže... zaujali, že, no. Že mají pozornost. No, tak dobře, no tak je to jejich volba svobodná, ať to dělají. Já jsem četla zajímavou statistiku. Ne, mě to baví vlastně. Pojďme. Já jsem četla zajímavou statistiku, ale to ano. Jsem použila k takovému sloupku, jinak já to nesjíždím. Že prej, na světě existují 4 ideální partneři tvoji,
ale ty je vlastně nikdy nepotkáš. A přes 7 lidí se dostaneš k Obamovi, jasný, no. A takže vlastně... On bych zrovna nechtěl teda. Takže vlastně všechny vztahy jsou kompromisné. A jste tím chtěli říct zřejmě. Jo, jakože nikdy nepotkáš ty 4 ideály, takže no, prostě... No, nebo potkáš, ale díváš se jinam třeba. Jo, hezký strom, bohužel. No, nevím. No, takže to jsem chtěla říct k tomu, dlen z tomu. A... Jsem vám to nechal, holky, nic z toho nepadá. Vy jste skvělé, je to neuvěřitelný, díky. Jste říkala, že já to nepustím, tak jsem vám tohle nechal teď. Ne, já jsem strašně spokojená, mně připadá, že mluvíš hrozně málo. To si snažím se, no. No, ale jako proč? Proč? No tak je to tvoje a tady kolegyně, tak ať byste si holky taky užili. Děkujem. No ale ten moderátor nemá mluvit nejvíc. Ten klade, ten to jako vlastně stimuluje. No, tak je vidět, že jsi studovala nějaký brožury. Ne, nestudovala. Ono to tak úplně není a to je jedno. Ono je to tak, já jsem se dívala na tvých 20 posledních talk show. Ne, a víš, jak to je, když lidi nebaví hosti, musíš je zkusit bavit sama. To je krutá hra. Já bych poprosila o nějaký nepapírový otázky. Třeba na Honzu. Nemusí být na mě, ne. Můžou být na kohokoliv. Jako, kohokoliv. Ne, ať si lidi dělají, co chtějí, pokud jim to teda dáš, ten prostor, tak se můžou ptát, na co chtějí, koho chtějí, jak chtějí. To... Myslím, že pohoda. Prosím. Ano. No. Naopak, já jsem se cítila jak šnek, jakože super, ne? Jakože jsem to měla všechno sebou, mě to úplně očišťovalo, nebo tak všechno ne, samozřejmě žádný stan, ani jsem neměla sebou vařit, ale já jsem byla v civilizaci, že? Takže já jsem měla batoh, který měl odvětrávání na zádech, takže mě nebylo vedro, což velice hodnotím, Decathlon. A potom jsem sebou měla, a šla jsem jako hezká, jo, jakože jsem měla hezký kraťasy, a jakože to nebylo funkční, ale bylo to hezký. Já jsem si říkala, že to udělám těm lidem okolo hezký, takže jsem si dala pěkný oblečení a byla jsem příjemná. Jsem si dala takovou jako hezkou pouť, no. Ne, a on měl 7 kilo, já jsem měla jenom 2 kraťasy. 7 kilo, to je nádherný. Myslím, že 7 kilo, to je nádherný. 7,5, lžu, no, ale furt dobrý. To jo. Na ubytovně úplně pecka, jo, tam nikdo neměl tak hezký hadry. Byla oblíbená. Takže další dotazy, co? No, další dotazy. Na Honzu něco? Kdybyste se česala jenom. To je ta moje dcerka, jak mi jí bylo líto, že chodí do té školy. Tam vzadu se slečna... Paní, Jožiš, soráč. Není poznat na tu dálku. Jestli jsem tady autem a jestli jdu domů. Jsem tady autem, ale velmi malým autem. Takže můžu vzít jenom jednoho člověka domů. Ale mám tady mini auto, protože jsem ekolog, že jo. Že se domluvíme. No tak dobře. Já se pak cestou se decentně vás zeptám, kde bydlíte vy, ale rád vás vezmu. Jedu vlakem do Brna, tam se vejde zbytek. No, jim 500. Ne, nejsou starý, jsou velký. Teda jedno je velký, to má 14 a druhý je velký a má 4, ale je velký, protože mám geneticky velký děcka. No. 14. Jsou inspirací. Navzájem rozhodně. Jo, no tak ne, tak jsou fajn. Normálně jsou dobrý děcka. A občas to hodí status, ale... nevím. Jakože, jestli dobře artikuluju u toho. Ne, třeba jako na Ostravsku se řekne piča, že jo, v Praze piča, tak to neřešej. Jako znaj to, no. Ale už ze základky, jo.
Můj syn? A, to ještě nemám, ale dvě holky mám. Dvě dětská holky, jestli to hodnotí? No, já vezmu vždycky na mezi, jak se to jmenuje, mezi ploty, taká ta charita, si řeknu, tak aspoň vezmu děcka ven. A minule dcera říkala, že už jsem měla lepší vystoupení, ale dál jsem se neptala, no. Tak charita, že jo, tak pohodě, ne. To je... Pardon, ne. Adela má pauzu s Čokovoko. A to, jak jsem říkala Honzovi, že jsem ho všacovala na underground, tak to jsem vlastně, my jsme se s Adelou poznali v undergroundovém stanu v Trutnově, kde jsme hráli s plastikama. A já jsem... Ty jsi poznala mě, jsem nevěděla, že... No. To jsi ty. Ale vy jste mi zasedli místo a já jsem se bála tam vám to říct, protože jste byli takový rozjetý. I Krchovský se vás bál, že jo? A to je vlastně sám obávaný prostě jako týpek. Vidíš, takže ta karma se vrací. Takže krásný vystoupení to bylo, ale asi stačilo prostě, no. Hele, přesně. Mně stačilo s plastikama vlastně už taky, no. Tak dobrý. Takže to by... Uf, kariéra hudební moje skončila. A ty písňový texty, ty jsi psala ty? Ne, nebo spolu jste to dělali. Ale zjistil jsi, že neumíme zpívat, tak už to neděláme. Vzor? Ne. Ne, já totiž nekoukám na ostatní, protože... To se mi nechce a navíc mám pocit, že pak lidi, co koukají na ostatní, kopírují ty druhý, tak mi přijde víc fér vůbec nevědět a být v klidu. Takže vím, že jsem nikdy nic neokopírovala, protože jsem nikdy nic neviděla. No. Můžete se ptát i mě, jestli to teď přijdu taková zbytečná. Proč? Odpočni si. Dobře. Kde jsi to sehnala, ty stromy? Pragoflora. Cool. Měli přivízt dva. A ještě půlka zbyla v autě. Ty jsi řekla dva, on dovezl 12? No. Tak to asi neslyšel, ne? 12. Ne, on je hrozně, to je to krásná výzdoba. Tak já vám šíleně moc děkuju za to, že jste přišli a že jste byl tak hrozně mírný jako správný moderátor. No tak já jsem tě chtěl vidět, což se mi povedlo. Povedlo, ale trošičku a... přes... To bylo, no tak tohle je taková ekologická rekvizita současnosti, za to tě určitě budou chválit, že máš stromy na jevišti. A těšilo mě, že jsem tě viděl a myslím si, že jsi v dobrý kondici a že se ti bude dařit. Jo, děkuju, dítou. Naschledanou. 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 Adela Elbel, Honza Kraus a kapela Eternity, Jarin Janek, Honza Horvát a Ivan Manolov. Jupi. Jsou nachové,
noc černá, všechno pod košilí, i stříbro nechtů zčerná od krve. I stříbro nechtů zčerná od krve. Thank you.